Rostiku, v kolika extraligových klubech si působil před příchodem do Liberce? Já si myslím, že 4 určitě. Já mám pocit, že dokonce 5. Tak co říkáš, Tenu? Tak kolik? Tak 4. 4 jsou jistý. Správně. Díky. A ty, Ráďo, v kolika extraligových klubech působil před příchodem do Liberce? 1. Ne. Tak 2 kousky, no. Hmm. No. Kde je druhý? Kde je druhý? Vystřídal ve Startíky někde? V Pardubicích. Jo? Uh-huh. A to byl mláďátko? Jeden zápas. No, to tak s jakou značkou hokejky hraješ? CCM? V Liberci. No jo. Nevím, kde předtím. S čím jsi hrál předtím? Bauerkama? Ne. Vždycky CCM. S jakou značkou hokejky hraješ? Ráďa má stejné hokejky jako já. Střelecký. To jako mě. Střelecký. V jakém autě jezdíš do práce? Škoda Octavia. RS. Černá. Může být. A v jakém autě jezdíš do práce? M3 Bavoráček. Dvojka. Dvojka. No. Menší. Kdo je v hokejovém prostředí tvůj nejlepší kamarád? No tak povídej. Jsi říkal v šatně, tak 3 týdny zpátky. Filip Pavlík. To pravda. Já tě znám. Kdo je v hokejovém prostředí jeho nejlepší kamarád? Asi Vilík. Je to tak? Je to tak? Tady se nemýlím. Bez čeho by ses během zápasu neobešel na střídačce? To už je těžší. To je těžší. Už je těžší. Ale tak na té střídačce, co tam toho moc není, že? Takže pití. Jaký jonťák, voda, to? Taky. Ale mám tam něco jiného. Máš tam ještě něco schovaného. Nevím, jestli mám typovat, nebo to necháme jako... Jednoduchý. Necháme to. Mám to typovat? Chceš? Jakou sušenku? Čokoládu? Na střídačce, no co? Kdybych si za mnou, ne? No. To ne. Nevím, co byste mohl mít. Nevím. Žvíkačka. Mhm. Bez čeho by se během zápasu neobešel na střídačce? Tak beze mě určitě, no. Tak samozřejmě. No. To je jasné. Jo, taky. No jasně. Taky. Tak. Já tam mám pití. Pití, no. Já mám žízen. Vodu, ale. Vodu, jončáček. Jedinou vodu, no. Jedinou vodu. Dobrý. Těžký. Napiš si jedničku, že jsi dostal. Vidíš, tady jsem udělal chybu.